Krásný podvečer, dámy a pánové. Malou chvilku vás budeme provázet my dvě. Tereza Puštová a Sabina Sedničková, jelikož se naše devátáci šli připravit na své vystoupení. A co nás teď čeká? Teď se nám představí sedmáci, a to na písničku Bang Bang a What Do You Mean. Tanec si nacvičili s paní učitelkou Ruskou. Ještě bych vás chtěla poprosit, abyste udělali místo před pódiem. Sedmáci, pojďte na parket. Where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn.